Takže čau lidi, Brawl Stars a chtěl jsem dneska dělat to. Chtěl jsem dělat ten spísal za těch 30 sběratel, ale já jsem neměl taky čas, že jsem to nezvládl. Tak aspoň ten speciál byl zbrakový. Takže chtěl jsem včera začít video, tak jsem si koupil pravopás, ale už byl vlastně večer, už jsem mi nechtěl úplně natáčet, že jsem byl se omlouvám, ale prostě ani jsem nechtěl natáčet ten který mi, by the way, padlo tady tohle. Fast Battles. To je. Bless your heart. Let's go get him. No nic, jdeme hrát sola. A to tady se teda video. Takže kdyby nevyšlo, tak se budu omlouvat, jo? Nebo kdyby vyšlo pozdě, tak se... Vždycky se omlouvám, kdyby vyšlo nějaký video. Nesmí tak zabít. Obojdu vědu nevím. Chtěl bych získat tady tento stát a no prostě video. Tady jsem si včera vybral 1000 kreditů. Takže to hrozně bojí tohle. Už to mám prosím. Melodians, are you ready to rock? No, chtěl bych sem dát aspoň dneska to spajka na 15, takže proto si jdu zapnout 20. A tam. Tak to je dobré. Mě zajímá, co se ty boťouři. Hashtag skré jeden. Aby když jsem se seznámil, tak dělal extrémně roupu v Fortnite. Fakt velký. To jsem měl. Proč mě zapírou? Správně borobní neznám výraz.
Dobré. Já už ho vypínám. O. Ještě poslední gnevy. Prostě tady tohle je můj cíl dnešního videa a pak může být konec. Takže proto Dora Bravo 5. To vám říct, abyste dali like a odběr a to by byl dobrý video prostě. No prostě podle doby, když jsme no, trošku se nevyvedlo. Musím ty mojí smrady zabít. Yes. Yes! Tak jo. Tak je Dobré? Epic? Epic? Epic. Epic. No, tak tohle by bylo konec videa, takže dejte like a odběr a další video. Zítra musí být video 100%, takže zatím čau.